Dobrý den. Připravili jsme vám střihový záznam fotbalového utkání okresního přeboru okresu Blansko, který hraje AIK Lipůvka. Je to utkání předposledního kola, které hráli doma se Sokolem Kořenec. K tomuto záznamu však přidáme i hodnocení dalších utkání komentáře. Poslední utkání, které jsme okomentovali, ale i natočili celé a zařadili ho do našeho vysílání sportovních záznamů, jako je tomu u tohoto utkání, bylo utkání 19. kola hraného 26. dubna v Lipůvce, kdy hostili Vilémovice, se kterými se tahali o umístění na čelních místech tabulky. Vítězství by je mohlo výrazně posílit v naději na případný postup. Protože nám tento záznam a komentář je již pouze rekapitulací uplynulé sezóny, tak už dnes víme, že hráli v podstatě o 6 bodů, protože nakonec Vilémovice po skončené soutěži jsou druhé se stejným počtem bodů, jako je postupující tým Jedovnice, a jen 3bodovým náskokem na Lipůvku. Utkání prohráli 2-4, i když čekal málo kdo porážku domácích, a tak by měla Lipůvka těch 56 bodů a Vilémovice 53. Zatímco tomu je naopak. Ale zpět k 20. kolu, když zajížděli do Šešůvky. Ale ten, který zde čekal, tedy vítězství ASK, byl zklamán. Ale pro trenéra horší než počasí bylo sestavení obrany. Nahradit hned 5 chybějících obránců, kteří stabilně několik roků nastupovali na těchto postech, bylo velmi těžké. Do obrany se posunuli hráči záložní řady a na koncepci celé hry to rázem bylo vidět. Utkání se v prvním poločase nevyvíjelo pro ASK špatně. Jako vždy v Šošůvce sice podlehli stylu kopni dopředu a běž, které ovšem lipůvským méně urostlým hráčům vůbec nemohlo vyhovovat. Přesto se snažili vyrovnat se domácím soutěží, kdo vykopne míč do větší výšky a do větší dálky, a tím trpěla hra celé záložní řady a posléze i hra celého mužstva. Do první příležitosti se dostali domácí. Centr od brankové čáry směroval na zcela nepokrytého hráče, který hlavičkou branku Lipůvky netrefil. Ihned z protiútoku mohli jít hosté do vedení. Po rohovém kopu Zkoumala hlavičkoval Macko. Jeho střelu, která směřovala těsně vedle tyče, se ještě snažil dorazit do prázdné branky Ondřej Pospíšil, ale pár centimetrů mu k míči chybělo. O minutu později se po přihrávce Jakuba Pospíšila ke střele dostal Macko. I tentokrát míč těsně minul branku. Domácí ohrožovali lipůvskou branku nejvíce po standardních situacích. V závěru poločasu měla Lipůvka největší příležitost. Po opakované narážce se ke střele dostal Zkoumal, ale jeho dobře mířenou střelu bravurně vyrazil Valach. Po vyrovnaném prvním poločase, kdy byli hosté mírně nebezpečnějším mužstvem, trenér a hráči Lipůvky netušili ani ve snu, co je čeká v tom druhém poločase. Hned ve druhé minutě prošel lehce obranou Lipůvky domácí Kuchař a přízemní střelou prostřelil brankáře Zacha. A bylo to 1-0. Hráči Lipůvky se po obdržené brance sice vrhli do útoku, ale byl to soupeř, který trpělivě čekal na další zaváhání hostů. Druhá branka přišla ve 54. minutě. Po ztrátě míče na půlici čáře přišla přihrávka za obranu. Ševčík byl u míče o chvilku později a soupeř neměl problém dorazí centrovaný míč do branky a tak vedl 2-0. Obranný zákrok Lipůvky však byl navíc oceněn rozhodčím žlutou kartou a bylo zlé, nedobře. Změna rozestavení na 3
3-3 v momentě, kdy na hřišti nezůstal jediný žádný takzvaně rozený obránce na šošůvku, tento systém nefungoval a tak většinou po nějaké další chybě týmu ASK přišel další gól domácích. V 63. minutě zvýšil opět domácí Kuchař na 3-0. V 79. minutě na 4-0 zvýšil Mrátký. V 83. minutě Kuchař dosáhl hat-triku, když zvýšil na 5-0. Navíc se při páté brance zranil brankář Lipůvky Zach a nahradil ho mladičký dorostlenec Ráček. Ten si za 5 minut sáhl na balon jen, když ho vytahoval z branky. V závaru před brankou Ráčka mladičkému golmanovi spoluhráči moc nepomohli, neboť si dali vlastní gól a upravili tak na 6-0 pro Šošůvku. Nakonec minutu před koncem v 89. minutě upravil na konečných 7-0 pro domácí Petlach. Naposledy ASK Lipůvka od tělovýchovné jednoty Šošůvka dostal takový nášup ještě ve třetí třídě v ročníku 2004-2005, kdy prohrál 10-0. Ale to byl jiný tým o jiné kvalitě s naprosto jinými hráči. Od té doby už v neprospěch ASK takový výsledek nebyl opakován. A tak vedení ASK Lipůvka porážku vzalo s nadhledem a okomentovalo ji, že jediným pozitivním argumentem na jejich výletě do Šošůvky bylo, že to domů měli cestou z kopce a tak jim ten těžký náklad se vezl dobře. 10. května 2015 se hrálo 21. kolo. ASK Lipůvka vyhrál v Olomoučanech 4-2 po poločase 0-1. ASK Lipůvka vyhrál doma Steje Olomoučany 4-2 po poločase 0-1. Penalta za ruku, dokonce v malém vápně, i když nebyla úmyslná, ale byla. Tak je to smůla pro Kořenec. 1-1. Po nevydařeném utkání v Šošůvce, kde ASK Lipůvka prohrál vysoko 7-0, je čekal soupeř, který je pro ně od roku 2007-2008 neporazitelný. 9 zápasů v řadě Olomoučany nedokázali porazit a dokonce v posledních 7 zápasů i prohráli. Není na okrese mužstvo, se kterým má ASK Lipůvka horší bilanci ze vzájemných zápasů. A protože Lipůvku stále pronásleduje vysoká marotka, vyhlídky před zápasem nebyly moc růžové. Utkání se odehrálo za slunečného, ale hodně větrného počasí. Trenér musel opět látat sestavu, jak se dalo. Na výpomoc opět byly k dispozici opory Bčka, doplnění talentovanými dorostenci. Jedinou pozitivní zprávou bylo, že se dal alespoň částečně dohromady kapitán Kotásek, na druhé straně zase chyběl útočník Sedláček. Počátek zápasu se odehrál pod taktovkou domácích. Po velkou většinu poločasu kontrolovali míč a soupeř v první části si nevypracoval skoro žádnou velkou příležitost. Do úvodní šance se ASK dostalo již v 5. minutě, kdy Ondřej Pospíšil našel v 16. nabíhajícího Macka, ale jeho střela z boku však neměla potřebnou přesnost. Ve 26. minutě se pěkně uvolnil nejlepší hráč utkání Michal Macko a centrem našel Holánka, který trefil břevno pod tečí brankáře Přikryla. I když Lipůvští v celku dobře kombinovali a několikrát se dostali k ohrožení branky, byli v zakončení hodně nepřesní. 2 minuty před koncem poločasu se pěknou individuální akcí dostal až k hranici pokutového území Opleta. Zákrok Kotáska na hranici pokutového území posoudil rozhodčí po poradě s asistentem jako pokutový kop. Zkušený olomoučanský Palkaninec pak s přehledem poslal hosty do vedení.
Jak poločas skončil, tak i začal. Olomoučani využili, že domácí byli ve větším počtu hráčů v útoku. Střídající Navrkal se dostal k samostatnému úniku, který zakončil přesnou střelou k tyči a bylo to 0-2. V těchto chvílích to s domácími vypadalo vcelku bledě. Na Lipůvku by si v tuto chvíli vsadil málo kdo. Odzvlášť, když Opletal a Šrajtl byli najednou téměř všude. Domácí se však dokázali po několika minutách útlumu otřepat a přidali na intenzitě. Ve 72. minutě pak dostali napít životodárného elixíru, kdy si na dlouhý výkop brankáře naběhl Macko, prosadil se hned proti třem soupeřům i brankáři a přízemní střelou od tyče poslal míč za branku. Hosté sice reklamovali, že míč nepřešel čáru, ale pomezní rozhodčí stejně rezolutně, jako potvrdil penaltu v prvním poločase, tak teď na oplátku ukázal, že míč zcela evidentně přešel čáru, takže to bylo 1-2. Hosté se ještě nestačili otřepat a Macko vyrovnal. Opět dlouhý výkop brankáře za polovinu prodloužil Holánek na Macka, který zařadil druhou kosmickou rychlost, prohnal se kolem dvou bránících hráčů a dokonce i přesně zamířil kolem brankáře a bylo vyrovnáno 2-2. Akcie ASK na burze najednou vyletěly prudce z hůru a vysoko je podržel i brankář, když dokázal bravurně vyrazit pohotovou a přesnou střelu z otočky, která směřovala přímo pod břevno. A tak se v 82. minutě opět dostal ke slovu ve druhém poločase téměř nezastavitelný Macko. Využil svoji rychlost, unikl obráncům, zachoval chladnou hlavu a připsal si tak čistý hattrick za 10 minut. Hosté se snažili ještě vyrovnat, ale čtvrtou branku střelili v 90. minutě domácí. Michal Macko se dokázal u brankové čáry prosmíknout kolem obránce, přesným centrem našel Zkoumala a ten si v klidu připravil míč a přesnou střelou vymetl protilehlý růžek branky. V tomto zápase hráči ASK doslova utekli hrobníkovi z lopaty. Již se zdálo, že opět utkání ztratili během několika minutového výpadku. Naštěstí se dokázali zvednout a zabojovat o vítězství. Michal Macko opět dokázal, že patří mezi kanonýry a v rozhodujícím okamžiku výborným zákrokem podržel i domácí brankář Zach. Hráči Lipůvky tak dokázali zřejmě zlomit jedno velké prokletí. V oranžových dresech Olomoučan byl hodně vidět Opletal a Šrajtl.